OK, je na čase tak trochu oprášit tenhle starý song a udělat z toho hit film. Ešte pred začiatím tohto videa by som chcel povedať, že názov tohto videa je len blbý clickbait. Garantujem ti však, že toto video ti zmení čaj. Letošního léta 107 tisíc. Tak na co ešte čekáš? Poďte so mnou. Let's go! Ja mám N. Ja mám cel. Prosím. Nálepky. Tvoje. Hore. Nekáze. Čaj. Lui, lui, lui. Čaj. Je. Čaj. A mal. Počítač. Bydlel bych ve Francii. Bydlel mi čvek. Louis Louis. Čvek. Od Louis Louis Louis. Čvek. Od Louis Louis Louis. U mě je vše karový. Já nenosím. Čvek je mes. Popri tom jsme ještě stihli pohledat NVIDIA. A vysvětěný Singapur a čvek je od Louis Louis Louis. Čvek je od Louis Louis Louis. Zatímco ty tu makáš, já užívám si svůj disk. Chceš všimnúť, tak to je ovládačko od mojich LED Asusu. Na mém účte je vitamin C. Na tváři je Wi-Fi. Na sobě jenom song a udělat z toho Čvek. A tak nebudeme dělat, že těch peněz máme málo. Jejich 700 tisíc. Jenom sranda. I když zahradníka u mě dělá Intel. I když náhradníka za mě dělá HDMI. Sláva díky tomu to je Čvek. Přes nesmysly neslyším Čvek je. Nasedej, zapni si počítač. Ale než nasedneš, zahoď ty 7. A pak tě slezu velice rád. Iba jeden počítač s tebou mi celý stačí. Storami stačí. Lebo väčšinou sa nič nerobí. Zatiaľ s tým ešte nie sú žiadne problémy. Jedu károv městem. Na sobě Čvek. Ho zdravým gestem, to Čvek lubí.